Příjemné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý, už 2. června 2020 a my se zastavíme nejprve na Parlamentních listech. Já vám přeji příjemný poslech. Včera večer, nebo ne včera večer, ale v neděli večer, vyšel článek pod titulkem V tomto hnusu tu dnes v Čechách žijeme. Silný dopis pro ruského velvyslance. V současné protiruské vlně nejde o historii, nýbrž o politickou kampaň s památníky, píše ve svém dopisu ruskému velvyslanci historik a disident Jan Tesař. Text týkající se především pomníku Vlasovcům vznikl již letošního 7. května. Tesař ve své písemnosti ruskému zástupci k příležitosti dne vítězství blahopřál všem národům Ruské federace, které za cenu nesmírných obětí zachránili svět před nacismem. Kdybyste nám dopřáli třeba jediné symbolické místo v nesmrtelném pluku, zastupovali bychom tisíce slovenských a českých jmen vojáků i civilistů, kteří padli přímo po boku Rudé armády. Osvoboditelky při jejím vítězném pochodu. Prosím, abyste zprostředkoval ruské veřejnosti ujištění, že v této zemi vždy zůstane mnoho lidí, kteří na to nezapomenou, připojil. První část se týká dne 8. května 1945. Tesař píše, že tehdy byla většina českého území v rukou nacistů a lidé plakali zuřivostí, když slyšeli, že na západě se již oslavuje. Připomínalo jim to Mnichov. Pro všechny naše partizány, povstalce a bojovníky byl dnem zúčtování a našeho společného vítězství 9. květen. Tak byl také v Československu skoro 50 let slaven. Potom se čeští představitelé připojili k západnímu kalendáři a snad si ani neuvědomili, že tím vypovídají, od koho se odvozují, poznamenává. Ale já si myslím, že to si uvědomují moc dobře. Historik tvrdí, že u nás dokázalo rozvrácené školství za 30 let vychovat generaci, která je přinejmenším dezorientovaná a neváží si vlastní národní minulosti. A píše, co se podle jeho mínění stalo s Čechy. Jsou to bohužel již jiní Češi než v roce 1945 nebo 1965. Nemohu nepřipomenout, že o tuto v uvozovkách výchovu se přičinil také Brežněv, když nás v roce 1968 přepadl, ale o tom teď nechci diskutovat. Chci demonstrovat známý historický faktor, že historické konflikty vyvolávají odpovídající ohlas ve vědomí širokých vrstev se zpožděním někdy až stoletým. Každý tu řeší problémy svých dědů. K tomu potom patří i ten nechutný fakt, že zejména ti křiváci, kteří se stydí za svou podlézavost vůči někdejším mocným, jsou zpravidla v uvozovkách nejodvážnější při kopání dopadlých veličin. V tomto hnusu tu dnes v Čechách žijeme, pokračoval. Prý se tak u nás jedná o politováníhodnou protiruskou štvavou kampaň. Tesař následně připojuje svá slova o památníku Vlasovcům. Ten byl postaven na popud řeporyjského starosty Pavla Novotného. Je k nevíře, jak jsou v tomto následnickém státu zaprodanými režimními historiky totálně přehlíženy zločiny zrádce Vlasova proti Československu. Máme s ním přece své vlastní účty. Nepotřebujeme se přece vůbec ohlížet na Stalina či
antistalinismus. Kdyby byl Vlasovovi po válce dopřán československý proces, nevyšel by se zdravou kůží. V závorce K.H. Frank byl hlavním patronem Vlasova, pomohl mu u Himmlera a poskytl mu Prahu jako politickou základnu. Byl to tah proti všeslovanskému výboru v Moskvě a zcela konkrétně proti příchodu sovětských partizánů na Moravu. A všechny ozbrojené formace bývalých sovětských vojáků v německých službách byly používány v boji proti partizánům jak na Slovensku, tak v Čechách. Nespočetnými zločiny proti lidskosti všechny převyšovali Ukrajinci z SS divize Galicien, to znamená banderovci, ale ani vlasovci nejsou v tom čistí, píše. Dirigenti současné protiruské kampaně oslavují zradu, proti čemuž se každé životaschopné národní společenství musí bránit, připojuje. Velvyslanci k tomu věnuje tato slova. Dovolte, pane velvyslanče, abych jako Slovan a vlastenec vyjádřil svou radost, že Rusové se naštěstí dokážou s tímto problémem citlivě, ale vždy zásadově vyrovnat. Také pro nás je všechna naděje v tom, že Rusko se ubrání proti vstřikování jedu do svého národního a společenského vědomí. Přišlo též na srovnání se současností, kde poznamenává, že mluvit o Československu prostém cizích vojsk by bylo nešikovné od těch, kdo by chtěli prosadit základny NATO u nás. Cílem podle Tesaře je další atlantizace Česka. Tak jako například v Kyjevě nepostačovalo ani několik oranžových revolucí za sebou, až musel přijít velký mejdan za použití ukrajinských nacistů, myslí si. A závěrem svého dopisu historik dodává, že hlavně se jedná o to, aby byla rozvrácena všeobecná nechuť Čechů bojovat v šiku NATO proti Rusku, aby bylo podlomeno široké lidové hnutí proti americkým nebo jakýmkoliv jiným cizím základnám v zemi. Hnutí proti americkému raketovému velínu, které se nám před desetiletím podařilo zorganizovat. Tak a ve světle toho, co se u nás děje okolo vlasovců a nejen jich, vyznívá skutečně jako výsměch zdravému rozumu a každému člověku, který má ještě alespoň trochu svědomí, následující zpráva. Tak to je velký frajer. Za schvalování masakru na Novém Zélandu dostala žena v Praze podmínku. Pražský městský soud v pondělí uložil Renátě Pelikánové 2letý podmíněný trest za to, že na Facebooku chválila pachatele teroristického útoku na mešity v novozélandském Christchurchi. Uznal ji vinou z podpory a propagace terorismu. Státní zástupce, který navrhoval poslat Pelikánovou do vězení, se na místě odvolal. 47letá žena u soudu uvedla, že svého příspěvku lituje. Odvolání proti verdiktu se vzdala. Podle paragrafů ženě hrozilo až 15 let vězení. Pelikánová podle státního zástupce Martina Bílého na svém facebookovém profilu napsala o teroristickém útoku na mešity na Novém Zélandu. Tak tohle je velký frajer. Kéž by nás takových bylo víc, když s těma sviněma muslimskýma vlády nic nedělají a ještě jim ustupují. Dodala, že muži děkuje za jeho odvahu. Při útoku ve 2 mešitách v Christchurch zastřelil v loni v březnu pravicový extrémista z Austrálie Brenton Tarrant 5 desítek mužů, žen i dětí. Akci vysílal v přímém přenosu na internetu. 29letého muže obžalovali z 51násobné vraždy, pokusu o vraždu dalších 40 osob a z terorismu. Hrozí mu doživotí. Vinu původně popíral, po roce se ale nečekaně přiznal. Tak to je tedy novinka. Nevšimla jsem si, že by někde bylo ozvučeno to, že se Brenton Tarrant přiznal.
Tak to vidíte, vážení přátelé, pomník Vlasovcům se postavit může. Pan, v uvozovkách pan Řeporiec Petr Novotný, může vyhrožovat smrtí kde komu, může dělat ostudu po celém světě a nestane se mu vůbec nic. Jiní lidé zase mohou říkat o panu prezidentovi, že je prase nebo svině a že je třeba ho podříznout a také se jim nestane nic. A potom nějaká žena v afektu napíše ne zcela tedy vhodný a libozvučný komentář, nicméně myslím si, že něco takového se dalo vyřešit domluvou, ale ne, tato žena dostane podmínku, ale to státnímu zástupci nestačí, státní zástupce se odvolá, protože zřejmě od všech těch, které jsem jmenovala předtím, nikomu nic nehrozí, ale od této paní ano. Absurdistán, Kocourkov, to jsou příliš slabá slova, slabé výrazy pro to, co se dnes děje nejen u nás, ale prakticky v celém světě. Teď zamíříme tam, kde je v tuto chvíli půda nejvíc horká, a to jsou samozřejmě Spojené státy americké. Naproti proudu vyšel článek od Michala Semína, USA v plamenech. Fatální hrozba a pozemská naděje. Teroristé z Antify jsou na roušky zvyklí. Život Bělocha nemá cenu. Nejšpinavější politický boj. Svázané ruce a zničení Ameriky. Michal Semín komentuje současnou řízenou demolici Spojených států za využití agresivních černošských davů a levičáckých bojůvek spřízněných i s mnohými našimi aktivisty a politiky. V Americe ještě pořádně neskončila covidová karanténa a už tam mají další zákazy vycházení. Stručně řečeno, druhá vlna je tady. Nešíří však v uvozovkách okysličený virus zatím, ale pouliční násilí. Stejně jako v případě koronaviru, o jehož umělém původu si štěbetají už i netopíři, také rostoucí počet hořících amerických měst má jasný cíl – zabránit znovu zvolení Donalda Trumpa americkým prezidentem. Právě nyní má Trump výjimečnou příležitost posílit svou volební základnu, ba dokonce ji rozšířit, to si také myslím. Musí však přesvědčivě prokázat, že jeho předvolební heslo pořádek a zákonnost bylo míněno vážně. Podtitulek Černá a bílá. Jistě, pro tvrdý zásah proti vandalům má svázané ruce. Federální složky nemohou libovolně zasahovat proti vůli guvernérů a jejich úřadů, včetně těch policejních, což zvláště ve státech řízených demokraty značně komplikuje situaci. Lze si proto snadno představit frustraci v uvozovkách nejmocnějšího muže planety, když bezmocně přihlíží tomu, jak policie nezasahuje proti žhářům zapalujícím policejní centrálu v Minneapolisu, nebo jak místní policie reaguje na množící se akty vandalství výzvou, aby demonstrující nosili roušky a udržovali covidovou vyhlášku a požadované rozestupy. Trump má samozřejmě pravdu, když z nepokojů neobvinuje primárně černochy, ale většinově bílé anarchokomunisty z Antify. I proto, že liberálně levicová opozice hraje proti Trumpovi kartu systémového rasismu. Z něhož jsou obviňováni nejen policisté, ale především samotný Trump. Přesto by prezident fatálně chyboval, kdyby z přemíry obav o nálepku rasisty přehlížel fakt, že naprostá většina rabujících má černou kůži. Přitom
není důvod si myslet, že by se na jeho stranu postavili jen běloši. Vždyť i mezi policisty, na které demonstrující útočí, je mnoho černochů. Ostatně jeden z nich, Dave Underwood, byl v Oaklandu při zásahu nemilosrdně zastřelen. Jeho jméno však na transparentech nátlakové organizace Black Lives Matter určitě neuvidíme, této v uvozovkách hnutí na černoších nebo na životech černých záleží. Black Lives Matter. Podtitulek: Bezcenné životy bělochů. Proč CNN neukazuje záběry násilných protestů i v jiném než rasistickém kontextu? Proč se mediální mainstream nepohoršuje nad tím, jak aktivisté Antify a BLM ubili do bezvědomí muže, třímajícího ve svých rukou americkou vlajku? A teď následuje několik fotografií z popisky. Běloch, který se před rabujícími černochy snažil bránit svůj obchod, nedopadl o nic lépe. A jsou zde fotografie toho, jak jistý běloch ve snaze bránit svůj obchod byl v podstatě asi zavražděn nebo minimálně byl velmi těžce zraněn s tím, že nejprve do něj vrazili, potom ho přejeli dokonce, ne, pak ho mlátili skateboardem a potom ho kamenovali. Kameny střední velikosti, jak píše k popisku někdo, kdo volal ambulanci a kdo to celé sledoval. Pak ho ještě zmlátili. Ne, oni ho zmlátili, ano, zmlátili ho a zároveň ho kamenovali. Asi těžko říct, co bylo dřív. Je tady video, ale to si ani pouštět nebudu, protože je to určitě strašné. A kde jsou americké feministky, když lidské zrůdy bojující v dresu v uvozovkách Deep State doslova vytřískaly duši z nebohé bílé prodavačky? Následuje opět video, které raději nechám na pokoji. A pan Semín píše, životy bělochů pro americké televizní stanice a korporátní média žádnou hodnotu nemají. Podtitulek: Zničit Ameriku nebo celý svět. Z uvedených záběrů snadno pochopíme, proč připsal Trump na seznam teroristických organizací právě Antifu. Jde o násilnickou organizaci, k níž se dnes lísá kdejaký pirát, včetně toho zdejšího nejvyššího. Ivana Bartoše samozřejmě. Pouhým administrativním úkonem však prezident situaci na ulicích neuklidní, spíše naopak. Po rázných slovech musí přijít stejně rázné činy. Přitom Trumpův zeťák a současně hlavní poradce Jared Kushner Tchánovi radí, aby v této kritické situaci zůstal stranou aktuálního dění. Pokud však bude Trump narůstající chaos koordinovaný napříč Spojenými státy řešit jen tweetováním z bezpečnostního bunkru, může na další 4 roky v Bílém domě zapomenout. Zvláště když Joe Biden zvažuje, že si do úřadu viceprezidenta najme černošku Michelle Obamovou. No, za chvíli vám přečtu další informace o tom, jak Donald Trump jednal, ale myslím si, že ještě musí dát určitý čas guvernérům, aby tu situaci napravili sami. A to je důležité jednak proto, že on k tomu de facto jakoby oprávněn není, že je to v jejich pravomoci sjednat si pořádek. A na druhou stranu je i důležité, aby lidé věděli a viděli a nezapomněli hned tak, co je celá ta opozice zač.
V září to bude 19 let od scény, při níž se k zemi řízenou demolicí zřítily tři americké mrakodrapy. Dnes jsme svědky řízené demolice Ameriky celé. Jako to tehdy nebyl mýtický Bin Laden, kdo řídil operaci 9/11, tak to není nebohý George Floyd, kdo stojí na počátku současného dramatu. Samozřejmě ani Donald Trump se nestal americkým prezidentem z pouhé náhody a v tom je třeba paradoxně spatřovat naději. Malou, pozemskou, ale naději. Proč? Trumpův listopadový pád by totiž uvrhl do ještě většího chaosu nejen jeho domovinu, ale v podstatě celý svět. To byl článek pana Michala Semína a teď se podíváme, jak to postupuje dál. Trump vynadal slabým guvernérům, že umožnili rabování a násilí. Zavřete je do vězení a už nikdy nebudeme vidět takovéto věci. Článek je z dnešních hlavních zpráv. Prezident Donald Trump v pondělí rozpoutal kritiku s ohledem na některé guvernéry za to, že v jejich státech umožnili nepokoje a rabování a označil je za slabé. Tak proč to asi umožnili? No, protože patří k bažinám a de facto nejen, že to umožňují, ale leckde policejní složky právě ty nepokoje podporují nebo dokonce vyvolávají. To je jenom malá poznámka a jedeme dál. Jediný čas, kdy se tomu daří, je, když jste slabí a většina z vás je slabá, uvedl Trump na soukromé videokonferenci v situačním sále Bílého domu. Hovor trval přibližně hodinu. Trump varoval guvernéry, že budou vypadat jako hlupáci, pokud nepodniknou něco, aby zastavili nepokoje. Naléhal na ně, aby ovládli ulici, vynutili právo a aby zavolali Národní gardu dřív, než vypukne násilí, a nejen reagovali na zprávy o rabování a nepokojích. Máme všechny muže a ženy, které potřebujete, ale vy je nevoláte. Musíte vládnout. Pokud nebudete dominovat, ztrácíte čas a budete vypadat jako banda hlupáků, řekl. Starostové a guvernéři musí zakročit tvrdě proti násilným demonstrantům. Musíte ty lidi sledovat, zatknout je a dát je do vězení na 10 let a potom už nikdy neuvidíte takové věci, řekl. Trump také okomentoval záznamy, kdy lidé na drahých autech přijeli k obchodům, loupili a potom odjeli. Všichni jsou na kamerách, jsou to radikální levičáci, víte to, každý to ví, ale jsou to zároveň i zloději, kteří si myslí, že mohou beztrestně vběhnout do obchodu a vyběhnout s televizí v rukách. Protestující si odnáší cheesecake z vyloupené cukrárny. Zase je tady video. Přetrvávající nepokoje přirovnal k levičářské Occupy Wall Street ve velkých městech v době Obamovy administrativy. Je to jako hnutí, zjistili jsme, že dodávají zásoby na různá místa do různých států. O tom už teď víte, řekl. Je to hnutí, které pokud teď nepotlačíte, tak bude horší a horší. Je to jako Occupy Wall Street. Byla to katastrofa, až jednoho dne někdo řekl, stačí. Američané odstraňují nepořádek po levicových aktivistech. Zase video, o tom jsem vás informovala už včera. Prezident řekl, že slabí guvernéři vytvářejí špatný obraz Ameriky ve světě. Máte k dispozici všechny zdroje, takže nevím, na co čekáte. Tak to je jeden článek z hlavních zpráv a další také z dneška.
Trump v reakci na násilné demonstranty, kde jsou zatýkání a dlouhodobé tresty odnětí svobody. Guvernérům pohrozil, že proti protestujícím nasadí armádu. Prezident Trump vyjádřil pobouření nad zjevným nedostatkem zatýkání násilníků ze strany orgánů činných v trestním řízení, kteří v minulém týdnu po smrti George Floyda v Minneapolisu rozpoutali násilné protesty v amerických městech. No tak alespoň bude mít důvod ty lidi sesadit z funkcí. Neúnosné, kde jsou zatčení a odsouzení na dlouhodobé tresty vězení, ptal se Trump v reakci na video zobrazující muže z Dallasu, který byl ubit davem, když se snažil bránit firmu. O tom už jsme hovořili, to bylo zároveň i na fotografiích, respektive dokonce na videu u článku Michala Semína Na protiproudu. Mnoho protestů bylo pokojných, ale jiné se zvrhly v nepokoje s násilím proti policistům, sežhářstvím a rabováním. Trump v reakci na nepokoje ve městě Pensylvánia napsal: zákon a pořádek ve Filadelfii teď. Drancují obchody, povolejte národní gardu, jako to konečně udělali díky Trumpovi včera v Minneapolisu. Toto chtějí voliči s Joe Bidenem, má na mysli ty nepokoje. Trump dodal v následujícím tweetu: demokratičtí starostové a guvernéři, přitvrďte. Tito lidé jsou anarchisti, povolejte národní gardu teď. Svět se na vás dívá a směje se spolu se Sleepy Joe. Toto chce Amerika? Ne. Trump také vyzval guvernéry jednotlivých států Unie, aby v zájmu obnovení pořádku nasadili proti protestujícím dostatečný počet příslušníků národní gardy, kteří ovládnou ulice. Pokud podle Trumpa guvernéři nezakročí, povolá do ulic příslušníky ozbrojených sil USA, kteří za ně problém rychle vyřeší. Trump den předtím uvedl, že jeho administrativa označí levicovou organizaci Antifa, která byla očividně zapojená do násilnosti při nepokojích, za domácí teroristickou organizaci. Generální prokurátor William Barr následoval Trumpovo rozhodnutí prohlášením, že je čas přestat sledovat násilí a začít ho konfrontovat a zastavit. Násilí vyvolané a vykonávané Antifou a dalšími podobnými skupinami v souvislosti s nepokoji jsou domácí terorismus a podle toho se bude s nimi i zacházet. Trump také odpověděl na příspěvek na Twitteru, kde host konzervativní rozhlasové stanice Buck Sexton poznamenal, že nepokoje se nezastaví, dokud dobří chlapci nepoužijí drtivou sílu proti zlým. Síla, uvedl Trump v odpovědi na tweet z účtu, teď je tady ten účet, to je nepodstatné, který byl krátce na to Twitterem zrušen. Důvod zrušení není jasný, ale všeobecně se majitelé sociálních sítí, ale i Google a YouTube zapojují do předvolební kampaně a podporují demokraty navázané na takzvaný Deep State. A hlavní zprávy a nepokoje v USA do třetice. Šerif doporučuje demonstrantům nevstupovat do jeho okresu, protože jeho obyvatelé mají rádi zbraně. Říkám demonstrantům, pokud si vážíte života, pravděpodobně byste neměli demonstrovat v Polk County, protože lidé v okrese Polk mají rádi zbraně, mají zbraně, povzbuzují je, aby vlastnili zbraně a dnes večer budou ve svých domovech s nabitými zbraněmi. A pokud se pokusíte proniknout do jejich domovů, abyste kradli, zapálili oheň, důrazně jim doporučuji, aby vás vyhodili svými zbraněmi z domu, doporučil na tiskové konferenci šerif okresu Polk ve státě Florida Grady Judd.
Osoba, která je v obydlí, ve kterém má osoba právo být, nemá povinnost ustoupit a má právo zůstat na svém pozemku a použít jakoukoliv sílu. Pokud se odůvodněně domnívá, že použití síly je potřebné k tomu, aby se zabránilo bezprostředně smrti nebo ublížení na zdraví, nebo aby se zabránilo bezprostřednímu spáchání násilného činu. Předpokládá se, že osoba, která nezákonně a násilně vstoupí nebo se pokouší vstoupit do obydlí osoby, koná s úmyslem spáchat protiprávní akt, který zahrnuje i vloupání a žhářství. Národnosti v okrese Polk tvoří z asi 60% Běloši, z 25% Hispánci a 15% je tam Černochů. Šerifovo prohlášení je pravděpodobně víc zaměřeno na hrozbu pro zločince, než jako rada pro obyvatele, kteří dodržují zákon. Ale z právního hlediska se zdá, že je to v souladu s floridským zákonem, který v takovýchto situacích umožňuje použití smrtící síly. Protesty v USA vyvolalo úmrtí, to víme všechno, takže to už nebudeme číst znovu. Dále, co se mi podařilo zjistit z rt.com, je, že v mnoha městech se na místech protestů najednou z ničeho nic a záhadně objevily palety s cihlami. A to i na místech, kde se nic nestaví ani neopravuje. Lidé si to fotí a dávají na internet, takže zdá se, že mnozí chápou, že celá ta akce nebo všechny ty takzvané protesty jsou organizované. Na rt.com byla ještě zpráva o tom, že v St. Louis v noci postřelili 4 policisty, kteří jsou v nemocnici a jsou snad mimo nebezpečí. Jinak to všechno připomíná Ukrajinu v roce 2014 a je jasné, že je to pokus o Majdan organizovaný bažinami. No a na Twitteru Bílého domu začaly vycházet citace z projevu, který měl Donald Trump v Růžové zahradě. Tak například, Amerika je založena na pravidlech nebo na právu a zákoně. To je základ naší prosperity, naší svobody a naší cestě nebo v našem způsobu nebo našeho způsobu života. Ale když není někde žádné právo, tak neexistuje ani žádná příležitost. Když někde není spravedlnost, tak není svoboda. Když někde není bezpečí, bezpečnost, tak není ani žádná budoucnost. To jsou velmi silná slova a myslím silná ne ve smyslu silácká, ale silná svým obsahem a určitě to Donald Trump neříkal náhodou. Myslím si, že tím dal jednoznačně najevo, za čím a jakým směrem půjde. Tak doufejme, že se ty v uvozovkách protesty nevymknou Donaldovi Trumpovi z rukou, že to všechno uřídí a ukočíruje a že to naopak dokáže využít proti bažinám a zatknout zase pár ptáčků do klícky nějaké, pokud možno smradlavé, hluboké a temné, protože lidé, kteří toto páchají, si nic jiného nezaslouží a ti, kteří to organizují a podporují, tak ti si nic jiného nezaslouží dvojnásob. Další důležitou zprávou, kterou jsem ale neobjevila nikde, dokonce ani na Sputniku, včera byl telefonát mezi Donaldem Trumpem a Vladimírem Putinem.
Ty zprávy o tom telefonátu jsou více rozvedeny zase na rt.com nebo také na serveru Kremlu, kremlin.ru. A šlo zhruba o toto. Prezident Ruské federace Vladimír Putin vedl telefonický rozhovor s prezidentem Spojených států amerických Donaldem Trumpem z iniciativy americké strany. Prezidenti si vyměnili názory na opatření reakce na koronavirus, které přijali obě země. Vladimír Putin vyjádřil uznání za dodávku amerických ventilátorů do Ruska. Ruský prezident poblahopřál Donaldovi Trumpovi k úspěšnému spuštění kosmické lodě posádky Dragon 30 30. května, která vynesla americké astronauty na mezinárodní vesmírnou stanici. Potvrdil se společný postoj k rozvoji oboustranně prospěšné spolupráce ve vesmírném sektoru. Prezidenti řešili vývoj světového trhu s ropou v kontextu implementace dohody OPEC+. Uvádí se, že tato multilaterální dohoda, dosažená s aktivní podporou prezidentů Ruska a Spojených států, povede k postupné obnově poptávky ropy a stabilizaci cen. Donald Trump informoval Vladimíra Putina o své myšlence uspořádat summit G7 s možným pozváním lídrů Ruska, Austrálie, Indie a Korejské republiky. Zaznamenal také, tedy asi, nevím, zaznamenal se, tak ten, kdo zřejmě píše zprávu o tom telefonickém rozhovoru, tak zaznamenal význam posílení rusko-amerického dialogu o strategické stabilitě a opatřeních. Prezidenti souhlasili s pokračováním kontaktů na různých úrovních. Konverzace byla konstruktivní, podnikatelská a věcná. Takže to je výborná zpráva. Zdá se, že Donald Trump i Vladimír Putin mají zájem spolupracovat na rozdíl nejen od bažin, ale domnívám se, že i na rozdíl od těch, jejich tváří a vykonavatelem má být Donald Trump, to znamená globálního zákulisí, ale uvidíme, jak to všechno ještě bude pokračovat dál. Na RT vyšla také informace o tom, že Londýn a Ottawa vystoupili proti tomu, aby bylo na setkání G7 pozváno Rusko. Tak to je opět zajímavé a vypadá to na to, že ta G7 se roztrhne a tím pádem by mohlo vzniknout místo pro další důležité hráče, takže zase se nedá říct nic jiného, než že si počkáme na to, jak to dopadne. No a k tomu Donaldovi Trumpovi a jeho opatřením a zejména k tomu, že postavil Antifu mimo zákon, že ji označil za teroristickou organizaci, tak o něco podobného se snaží také Petr Bystroň z AFD, který volá po zákazu Antify po vzoru Trumpa. Ta zpráva vyšla na Breitbartu u nás, potom též volá, tuším, SPD. Zvláštní je, že o těchto věcech se nedočteme nejen na mainstreamu, ale pomalu ani ne na alternativě. Místo toho ale je velký prostor na prvních zprávách věnován Susan Riceové, která v uvozovkách našla stopu Moskvy v protestech v Minneapolisu. Spojené státy zabředly do své tradiční rasistické a násilné bažiny, ale ačkoliv je to zřejmé, snaží se hodit vinu na vnější síly a zejména je oblíbené Rusko. Bývalá poradkyně Obamy
zemi pro národní bezpečnost Susan Riceová uviděla ruskou stopu v demonstracích, které vypukly v Americe kvůli vraždě George Floyda, píše The Washington Examiner. Podle ní se cizí státy již dlouho snaží využívat problémy, které jsou pro Spojené státy bolestivé na sociálních sítích, aby zaseli svár mezi Američany. To je opravdu, přátelé, to by bylo tak legrační, to by byla taková komedie, člověk by se řechtal, až by se popadal za břicho, kdyby to bylo v nějakém filmu, ale toto je realita. Ti lidé si dovolí bezostyšně lhát celému světu, ani u toho nemrknou a skoro je podezírám, že tomu snad sami věří. Tak mají vymité mozky a hlavně naprosto vypreparované svědomí, že dokáží takovéto pitomosti říkat před celým světem a to, co oni sami dělají celá desetiletí všude ve světě, že štvou lidi proti sobě, rozvracejí státy, ničí státy, tak s klidem hodí na někoho jiného a obviní ho z toho. Neuvěřitelné, ale bohužel realita dnešní doby. Bývalá poradkyně pro národní bezpečnost Susan Riceová uvedla, že vidí určitou zákonnost, asi zákonitost, v protestech proti policejnímu zabití George Floyda po celé zemi. Podle jejího názoru vede cesta demonstrací v mnoha ohledech k Rusku. No to je opravdu legrace. Samozřejmě, že je to organizované, ale kým? Pochopitelně, že tlupou, do níž patří i Riceová a spor. Nebudu to dál ani číst, jenom mě zaujalo to, že takováto zpráva, takováto nehoráznost v podstatě se objeví na prvních zprávách, ale článek o tom, že spolu telefonovali Vladimír Putin a Donald Trump, tak takovou zprávu jsem nikde neviděla, protože o ní vím odjinud, no taky nebudu hledat, čili nemohu říct na 100%, že se to nikde neobjevilo. Zbytečně bych ztrácela čas hledáním, ale rozhodně to není zjevné. Není to tak, že přijdete na servery a všude to najdete, nebo alespoň někde to najdete. Bažinám se hold nehodí, aby lidé o tomto telefonátu věděli, natož aby znali jeho povzbudivý obsah. A to je přesně způsob, jakým jsou lidé řízeni. To, co se hodí, se jim říká, pokud se něco nehodí, tak se o tom mlčí, případně se překrucují fakta a podobně. Jeden příklad řízení v praxi. Šílené anarchie v USA podle počítačové hry prediktivní programování DAVu za účelem svržení prezidenta Trumpa. Kultovní hru vypustili zdarma online pár dní před vzpourou. Černošivní zapalují auta, rabují, vraždí. Vážení přátelé, přesně tak se to dělá, to je už ale přímé programování lidí, programování davu. Totéž dělají s našimi dětmi už mnoho a mnoho let. Všechny ty videohry jsou konstruovány tak, aby v dětech probouzeli násilí, aby si děti na to násilí zvykali a považovali je za normální, totéž se sexem a s dalšími novými v uvozovkách hodnotami. Takže teď se podívejme na to. Zpráva vyšla dnes na serveru arfa.cz. Tak z toho běhá mráz po zádech. Pár dní před vypuknutím masových nepokojů v USA byla vržena na trh kultovní počítačová hra GTA nebo GTA
zdarma. Stáhli si ji miliony lidí, většinou mladých černochů. Hlavní postavou hry je černoch, podobný George Floydovi. Jehož smrt byla roznětkou nepokojů. V GTA 5 si černoch, co krade auta, přejíždí lidi, zapaluje budovy a střílí policajty, napsal nám do redakce čtenář žijící v USA. Asi týden předtím, než to vypuklo, dala nějaká velká firma, co prodává hry online, hru lidem zdarma, aby si ji všichni mohli stáhnout a hrát. No a teď to mají v reálu, jako by si tu simulaci vytvořili nejdříve na konzoli virtuálně a pak se to přeneslo do tohoto světa, píše čtenář. Podtitulek: prediktivní plánování skrze počítačovou hru. Na první pohled šílená konstrukce. Podívali jsme se na ni podrobněji. To, co jsme zjistili, je děsivé a okamžitě jsme si připomněli zahájení olympijských her v Londýně 2012, které mělo všechny rysy prediktivního plánování epidemie koronaviru. Co je to prediktivní programování? Události, které vidíte ve filmu, se později skutečně stanou jako vizualizace jevu, ke kterému nejprve dojde, protože je naplánován. Divák si pak řekne, to znám, to už jsem viděl, to dopadne dobře, anebo dokonce tomu ani nechce věřit, protože si tu věc, když se jedná třeba o sci-fi filmy, tak ti lidé si to zařadí mezi sci-fi a potom prostě nevěří, že se to může dít v reálu. Myslím, že v rámci MK Ultra je to programování typu gamma, pokud tedy se nemýlím. Podtitulek: kultovní násilná hra zdarma online a pak realita. Hra GTA 5 Grand Theft Auto je jednou z největších her v historii. Prodalo se jí 120 milionů kopií. GTA 5 byla nejen v USA zdarma ke stažení týden. Od 15. do 21. května 2020 na Epic Games Store. Pár dní poté, 25. května, zemřel při zatýkání černošský dealer drog George Floyd. Vypukly nepokoje, které nemají v USA obdoby. Podoba George Floyda a hlavní postavy hry je šokující. Představte si to, statisíce, možná miliony černochů v USA si zdarma stáhli hru, ve které je v hlavní roli černoch, který vraždí, zapaluje auta a domy, napadá policisty. A tato hlavní postava se pak podobá někomu, koho v realitě zabije bílý policista. Ostatně, jak jsme předpovídali již více než před měsícem, celé je to nastavené tak, aby Trump prohrál volby a svět mohl vstoupit do ráje liberalismu. Jedině o tom to celé je. Pokud selže akce koronavirus, přijde aktivace černošských mas. Cíl je stejný, stané právo. Pak se do Bílého domu nastěhuje generál se strašidelným jménem Terence J. O'Shaughnessy, tak nějak. Já myslím, že to se nestane, že snad tedy to Donald Trump ustojí, jak ostatně uvedl ve svém článku i pan Michal Semín. Dokonce tyto nepokoje mohou i rozšířit voličskou základnu Donalda Trumpa. Mějme na paměti, že ty protesty jsou organizované a že i ve Spojených státech je mnoho lidí, kteří chtějí klid a pokoj a kteří se toho neúčastní. My vždycky vidíme to, co nám podávají ta média. Vidíme to, co oni chtějí, abychom viděli. A potom z toho vzniká dojem, že
všichni Američané nebo celé Spojené státy jsou zachváceny tímto šílenstvím. Stejně tak, jako o nás si celý svět o Češích může myslet, že jsme proti Rusům a že všichni s nadšením strháváme pomník maršála Koněva, přitom to tak vůbec není. To jen média ty jednotlivé akce stále opakují a zveličují a potom to vede k vytvoření takového obrazu. Takže já se domnívám a samozřejmě všichni doufáme, že to Donald Trump zvládne. Ale že bažiny, které ty protesty vyprovokovaly, mají ten záměr, který uvádí server ARFA, svrhnout Donalda Trumpa a ujmout se vlády a třeba i dosadit do Bílého domu generála a vyhlásit stané právo, to samozřejmě možné je, nebo spíš vysoce pravděpodobné, že bažiny něco podobného chtějí prosadit. Podtitulek: Dva světy, stejný hráč. Demonstranti při těchto nepokojích jsou většinou běloši. Podporovaní hnutím Antifa, rabování a zapalování aut páchají většinou černoši z organizace Black Lives Matter. Jsou jich statisíce a dělají v realitě přesně to, co současně zažívají ve virtuálním světě. O co jde ve hře GTA? Hráč je postaven do role gangstra ve velkém městě, který v průběhu hry postupně stoupá v hierarchii organizovaného zločinu. Dopouští se bankovních loupeží, vražd a dalších trestných činů. Už to je vynikající, to je skutečně výchovný prostředek jak víno. Série Grand Theft Auto nabízí hru, která nevede lineárně k cíli pouze jedním způsobem, ale umožňuje hráči rozhodovat, co bude dělat, které úkoly bude plnit. V tom je výjimečná. Podtitulek: Ďábelský konstrukt. V české alternativě se objevil výraz, že George Floyd je americký student Šmíd, tedy mladík, který nezahynul při potyčce 17. listopadu a fáma o jeho smrti umožnila změnu poměrů v tehdejším Československu. Americký student Šmíd je však velmi povrchní označení jevu, který vidíme. Ve skutečnosti je to mnohem horší než jen nějaká fáma. George Floyd je opravdu mrtvý, podle všeho však nešlo o náhodu, ale o předem připravenou akci, včetně následného mediálního výkladu. Pokud se na to podíváme ze středu labyrintu, zemřel přesně tak, jak měl, aby to mělo co největší dopad na masy, a tedy na svržení Donalda Trumpa. Máme tu podobu Floyda a postavy ze hry GTA. Pak je tu načasování, koronavirus, který je nemocí bílých. Na Černochovi klečel bílý policista. Ono klečení má dvojí rozměr. Je v USA používáno jako symbol černošského odboje. Je 5 měsíců před volbami, ve kterých nemohli Trumpa porazit jinak než právě takto. Podtitulek: Rouška, nemohu dýchat. Liberálové hrají o všechno a klidně přitom vypálí celou zemi. Zneužijí k tomu černochy, stejně jako se předtím pokusili zneužít ženy. Proto je médii popisován několikrát trestaný černošský dealer, seděl mimo jiné za ozbrojené přepadení, rvačky, drogy a tak dále, jako takové velké dobračisko, které nemohlo dýchat. Naposledy seděl 5 let a jak jsem říkala včera, tak se měl s tím policistou, který ho zabil, znát. Měli spolu dělat 17 let v nějakém tom klubu, kde zastával důležitou pozici vyhazovače, tedy Floyd. Co tam dělal ten policajt, to nevím, ale dost možné je, že to též.
Celé se to dostalo do obludné vývrtky. Nápis "Nemohu dýchat" nosí rabující černoši a demonstrující běloši na rouškách, jakoby proti koronaviru, ale ve skutečnosti, aby je nebylo možné identifikovat. Lloyd zemřel na udušení, když mu policista klečel na krku. Podtitulek "Policista a dealer se znali". Měla by to být výzva pro americké novináře, pokud by měli odvahu se do toho pustit. Nezdá se vám divné, že se policista a zatčení znali? Oba pracovali jako ochranka ve stejném podniku, nočním klubu El Nuevo Rodeo Club. Je opravdu smutné, že američtí investigativní novináři, z nichž hrstka se doštrachala ke zdroji, tedy až do onoho nočního podniku, kde policista a zatčený černoch pracovali ve stejnou dobu, odešli s tímto výsledkem. Ano, pracovali tu ve stejnou dobu, ale jeden dělal venku a druhý uvnitř. Vidíte, přátelé, a hotovo. To je debilizace společnosti jak víno. A dál už ani krok. Možná je to celé jen náhoda, možná ďábelský konstrukt ze stejné dílny jako mnoho předchozích. Necháme na čtenáři, ať si udělá názor sám. Tady ta náhodička, že se zavražděný a vrah znali, mi připomněla naši českou specialitu a shodu okolností a obrovitánskou náhodu, když se v Ostravě v den střelby, masakru, sešli tři bachaři najednou. Na jednom oddělení, připomínám. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Ještě jedna zpráva, na kterou jsem málem zapomněla, je otřesná. Krvavý pes Frank dostal kytičku. Hanebná oslava nacismu v České republice. Hanba. Místo důstojné vzpomínky 75. výročí konce druhé světové války a osvobození Československa vítězství nad nacismem dostává jeden políček za druhým. Maršál osvoboditel byl odvlečen do skladu, vrchní protektorátní nacista dostal svíčku a kytičku. O co jde? Na hřbitově v pražských Ďáblicích, na místě, kde v masovém hrobě skončily ostatky popravených nacistů, se objevila fotografie bývalého říšského ministra pro protektorát Čechy a Morava Karla Hermana Franka a vedle fotky svíčka a květina. Vážení a milí přátelé, to už je z dnešního Letem světem internetem doopravdy všechno. Já vám děkuji za pozornost, děkuji vám za to, že jste opět byli s námi a zvu vás na další pořady Studia Lípa po 21. hodině po bleskových zprávách. Bude poslední díl pádu Kabaly. Je to velice zajímavé. Mějte se moc hezky a těším se s vámi naslyšenou.